víc. To já pokus, Zapni. No, počkej. 5, 4, 3, 2, 1, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pojď, 11, 12, 13, pojď, 14, 15, pojď, dáš to, pojď, 16, 17, 18, pojď, vyhoď to z těch noh pořádně, 19, pojď ještě, pojď, máš na to, 20, pojď, nepuzdu, pojď, 21, pojď ještě, pojď, dáš to, 2, 59 sekund, pojď, už jenom 8, pojď, to dáš hnedka, pojď, 23, 24 a pojď, 25, 26, 14, pojď, holem, pojď, už jenom 4, dělej, hop, 27, 28, 29 a pojď poslední, pojď, hop, 30, 29.